Vítejte u recenze hry Mars Mountain od Balkypix, která je dostupná zdarma pro Android i iOS. Toto je další hra, která si půjčuje základ ze stařičkého Cuberta, akorát můžete utíkat pouze dolů. Možná si vzpomenete na dvě velmi podobné hry, které jsme tu kdysi ukazovali. Down the Mountain nebo Mountain Goat Mountain. Je to samá hora a dnes to nebude jiné, s jedním rozdílem. Dnes se totiž podíváme na Mars. Hra je svižná, principiálně jednoduchá a hravěji ovládnete i v autobusu, jenže tady začíná kámen úrazu. Nevím, čeho chtěli tvůrci dosáhnout, ale na rozdíl od dvou zmíněných příbuzných her jsou tady překážky naprosto předimenzované. Je toho opravdu hodně a přestože jednotlivým překážkám se dá s trochou opatrnosti vyhnout, tak jejich kombinací vzniká mučící nástroj. Na jednu stranu se musíte mít na pozoru před létajícím nebezpečím a na druhou projít polem vybuchujících plošinek a vysouvacích bodláků. Není to jen retro hardcore obtížnost, je to prostě špatný design úrovní. Zároveň tu jsou i chyby, kdy se postava snadno zasekne. Hnacím motorem jsou další postavy, které ale bohužel nemění herní prostředí. Ačkoliv má titul hezky našlápnuto příjemnou grafikou, snadným ovládáním a pochopitelným principem, který je zároveň chytlavý, tak vše padá na nevyváženou obtížnost. Úroveň je tak přeplněna překážkami a v jeden moment po vás chce rychlý úprk i pozorné rozvažování, kudy jít. Další odemykatelné postavy jsou celkem roztomilé, ale je škoda, že nijak neupravují vzhled úrovně. To když spadne na Mars Matt Damon, tak je v klidu. Vláda ho vždycky nakonec nějak zachrání.